Ahoj kamarádi, já jsem Mid a protože začal nový měsíc, vyšla členům Fortnite Crew nová postava. Je to poslední členka tajné Midasovy armády, Sierra, kterou si jako vždy zhodnotíme a pokusíme se na ní vytvořit i své vlastní kombo, jestli to půjde. No, a protože se toho teďka ve Fortniteu děje tolik, že nestíhám na všechny novinky ani točit samostatná videa, dáme si i testování Combat Shotguny, kterou si hráči vybrali v hlasování a vrátili ji do hry. Jsem na všechny novinky strašně moc zvědavý, tak dejte like! Odběr, můj support creator kód je TOP MITRANDIR, děkuji všem za podporu a jdeme na video. Od prvního pohledu je prostě strašně pěkná. Za mě, hoši, já vím, že je brzo to říct, nebo víte co, já to ještě nebudu říkat, já to řeknu později. Je moc brzo na to, abych řekl takovou bombu. Sice v tom jejím sametovém župánku trošku vypadá, jako by právě vylezla z vany, ale hele, hlavně, že je při zabíjení lidí pohodlně, co jsem to řekl. Anyway, všichni víte, kam musíme padnout, to je klasika. A jdeme ohodnotit tenhle skin. Vy mi, zatímco já tady letím s mým vodním deštníkem, můžete napsat do komentářů, jaký máte názor, ne, no klidně i tady na nový skin Sieru, ale hlavně na novou kombatku, pokud se s ní už hráli. Já jsem s ní pořádně ještě nehrál, takže jsem zvědavý, co ta zbraň přinese, no. Jak jistě víte, tak já jsem hlasoval, dámy a pánové, pro Boogie Bombu, protože brokovnice ve hře dost a kombatka je po jejím nerfu strašně slabá podle mého názoru, ale uvidíme, přesvědčíme se, až zabijeme tohle zombíka. Hej, holka, chill. Budeme se kámoši, jo? Hele, já se s ní zpřátelím. Já to myslím vážně. Já se s tebou chci kamarádit. Třeba když tady zavřeme na dost dlouhou dobu, tak si to rozmyslí a bude hodná. Hele, kombatka. Zůstaň tady, jo? Zůstaň tady. Tak je hodná. No a hlavní důvod, proč bylo důležité, abychom dostali zpátky do hry Boogie Bombu, mají přidávat mechy do hry. A Boogie Bomba funguje tak, že vyhodí vašeho soupeře z vozidla. Takže to je úplně dokonalý counter na mechy. A nedovedu si představit, jak budeme bojovat proti mechům bez tohohle. Ale většina se zvolila kombatku, tak se nedá nic dělat. Jdeme ji vyzkoušet spolu s tímhle skinem. Tak, na první pohled tenhle skin jako takový 9, 9,5 z 10, možná klidně i 10. Potom je tam ten baťužek, který je cool v tom, že si z něj holka vytahuje ty pikexy, což je super detail, který teďka už dávají na většinu skinů takhle. A co zvuk? Příjemný ostrý zvuk, baťužek jako takový vypadá hezky. Další věc, co je na tomhle skinu úplná bomba, je to, kolik má stylu. Kdo jede? Rozbiju tě o to kombatku! Ještě! Good luck! Ne, kombatka versus čárčka, tak jo, tohle bude naše první zkouška, vedle. Zatím jsem s kombatkou trefil 2 ze 3 ran, což je docela v pohodě. A ještě jsem chtěl říct, než mi přerušil tady Miďák, že tenhle skin a všechny jeho doplňky mají 2 styly, a dokonce i pikexy, to se potom ukážem. Jump! Let's go! Což něj dělá podle mě jako fakt raketu, protože si můžete vybrat, co budete přesně s ním hrát. Za 30, dost slabý. Vedle. 50, já jsem dostal za mnohem víc. Se nevyplatí tohle dělat, co? Jakoby, kolik jsem jí musel dát rán, hoši? Tady. Ani nevím, jako až moc, jo. Jako rozhodně bych se tady připadal komfortněji s pumpičkou, no, v téhle situaci. Ale hrajeme kombatku, takže to musím přizpůsobit. Vidím hráče! Jdem ho šikanovat. Kombatku. Jo, má čedou flopra. Já pořád vidím, mám kombatku, takže dokážu střed na dálku. Hodně agresivní hráč, bohužel nemám už surky. Ten bez surovin, ten Jones si asi nic neměl, nebo jsem ho nevylutil. Ne, nesklouzadu, je pořád tady. Má strašně moc surovin. Já nemůžu nic přebírat ani. Ne, do mě ne. Nenašel jsem nikdy ani surku, no škoda. Teďka sledujte, její backblink nejenže má jinačí barvu, ale i vypadá jinak. No a to samé platí o pikexách, což je za mě fakt jako nářez. Se předvedli teďka epici s tímhle skinem. A tenhle její černý styl mi strašně moc připomíná Azulu. Jestli jste někdo viděli Avatara, to je ta zlá ségra od Zuka.
mega zajímavá postava a tahle slečna vypadá úplně jak ona. Ale je tady přece jen jeden troll a to, že její vrep je tady jenom v tom stylu pro holčinu, kterou jsem už teďka hrál. Jo, nemá černý styl. No a my si teda k ní jdeme udělat náš černý. Jo. Tenhle vrep vypadá mega dobře, tam sice ta stříbrná navíc, ale nemuselo by to být špatný, zkusím to na všem. Máme si černou Azulu, jako backbling pašíka, jo, možná bych na ně vyzkoušel tenhle nový měsíc, co mám. Se mi strašně líbil, jak jsem se ho koupil. A few minutes later. Jo, hoši, myslím si, že nejlepší bude hrát asi bez backblingu normálně, to tak vidím. Na ten její župan se totiž nic moc nehodí, tam si na ně hořícího vínko. To asi bych ji viděl fakt bez backblingu, nebo s tím jejím, protože ten její je fakt jako povedený, no. Ale jakož si dělám své vlastní kombo, tak si k ní dám tenhle měsíc, protože to mi líbí prostě. Pikexis bysme si nemohli nechat její, ale zkusíme najít něco, co se k ní hodí třeba lépe. Možná najdem, možná ne, zkusíme aspoň. Co takhle Demon Slayerskou katanu? Barevně jí úplně nepasuje, ale zase ty květy a celkově to, že to je katana, že jo? Do toho jejího asijského stylu velmi sedí. Nechal bych tu katanu a případně to vidím tady na Vision. Glider pro Azulu musí být nějaký elegantní. To znamená, že tady velrybu necháme v lokru. Hoši a děvčata, co říkáte tady na Dayflyer od Blade'a? Já si myslím, že nice. To vypadá dobře. A ještě nám chybí vybrat trailu a budeme hotovi. Azula používala ohnivý element. A plásupný prostě oheň. Ať nám to sedí do toho, že to je Azula. No takže, s katanou vypadá skvěle, ale ta barva je prostě špatná, no. Tahle katana by se možná hodila k tomu jejímu druhému stylu, ale k tomuhle určitě ne. A ten backblingos taky není úplně jakoby raketa, hoši. Tohle je prostě zase jeden z těch skinů, který je až moc dokonalý sám o sobě. Ona už je prostě hotový skin a je těžký k ní přidat něco, co by ji vylepšilo, no. Ale rozhodně to dokážeme líp, rozhodně to dokážeme líp. Co glider? Glider pecka. OK, aspoň jedna věc se nám podařila. I ten vrep je v pohodě. Takže dvě věci se nám vydařily. O, potvora nějaká tady. Palovací potvůrka. Tak jo, zpátky do lobby a jdeme si udělat nový styl, protože já jsem se na to nemohl dívat. Prošel jsem to už lidičky 10krát a fakt se k ní nic nehodí, takže bez backblingu. Pikexa rozhodně musí mít stejné barvy jako ona, takže černá, šup, Vision, traila byla hrozná, takže bych to viděl tady na tyhle lampy, které taky připomínají asijský styl a vrep se mi líbil, ten byl v pohodě. O, to je lepší, to je lepší. Tenhle skin je prostě krásný sám o sobě a nepotřebujete k němu žádný další vychytávky. I traila je lepší, trošičku to vypadá jako oheň a není to ta hnusná ohnivá traila. Brickhouse na nás nebyl moc štědrý, máme jenom dvě SMGčka a máme kombatku. Ulechtáme naše soupeře k smrti, to bude zábava. Tak jo, nahodíme všechny Bertíkovy fazolky 1000krát jinak. Kde se bojovat? Tamhle kluci bojujou, ale leďte. Good luck in there, brothers! Překvapko! Vedle! Ne, proč má koště? Já ji nechci hledat. Našel toho stromu, ale podle mě. A ona má taky Bertíkovy fazolky. No a všechno! Ale stačily jí 4 damage kombatkou. Lol. OK, tohle se fakt nevyplatí, hoši. Tohle se fakt nevyplatí. Sakra, mě vyžral. Nebo to i boťour, tyjo? Jenom je vyžral kill boťour. How dare you? Zkusím překvapit. Ne, ale překvapí mě, Kempři vždycky vyhrajou. Za 17, lol! Pohodě, bráško. Udělej, co potřebuješ. Nevím, kam odkud pikexuje ani. Zase on. Fuck. 70 tentokrát. Má tlustou pumpu. A zabil se taky. Nebo to byl někdo jiný? Ach, jak bych chtěl tady tuhle krasavici, ale nemůžu. Joink. Já tě tam vidím, že mě sleduješ.
trošku procvičíme aim. Au. Já mi překvapku. Musíme. Takový podvodník tohle. Ona ani neví, že jsem letěl. Týpek toho určitě lituje teďka. Okej, divočáku. Těsně. 18. 17. Mi dal víc pumpou na stejnou vzdálenost. Jo, někdo nás pušuje, ok. A má všechno. Shit. Už ji potřeboval bych, potřeboval bych nějakou pomoc. Někoho zabít, vyloutit nebo tak, ale kombatka hold nic nedělá, no, jako co vám budu vykládat. Že dostane záda nebo něco. Jo, to je random padina. Oh, mi to tady zapálili. OK. To jednoho míň. A poslední šílená, tahle. Pumpou by tady dostala giganálož. Pinkl jsem jich? Jo, asi jo, ale nevím kam šla. Dochází surky, kámo. Yes, jeden hit. Tak přeci jsem tuhle hru nějak vyhrál, ale řeknu vám jednu věc, a to tu, že to rozhodně nebylo díky combat shotguně. Oba styly na tenhle skin lidičky bomba, fakt když žeru. Určitě ji budu hrát i normálně, tenhle skin mě strašně baví. Kombatka teda, co k tomu mám říct, no. Je prostě pořád stejně slabá, jako jsem si ji pamatoval. Po nerfu prostě už byla nepoužitelná ta zbraň podle mě ve srovnání s pumpou a třeba charge shotgunou. Podle mě se dostáváte do obrovské nevýhody, když tuhle zbraň hrajete. Ale to je jenom můj názor a třeba někomu z vás sedí líp než pumpa nebo jiné zbraně. Takže hele, každý ať hraje to, co sedí jemu, ale mě tahle zbraň nesedí. Líčky, moc krát vám děkuju za sledování a budu se na vás těšit u příštího videa. Mějte se. Ahoj!